You're young Metro, I don't trust you, I'm gonna shoot. Beautiful morning, yeah, the sun in my morning. Jdem na to. Čili nějaký hype, pojďme. GL. Can we hit a walkout? Yes. Kdo to je? Kruse. Max Kruse. Royce. 88. By asi šlo. To ani moc rychle nemizí. Pohodě. No back-to-back walkout. Nějaký hezký bor Francie. Benzema, Lacazette, 85, taky not bad. A je Forestíku Čego. Něco v duplikátech, něco jo, ale nic, co by stalo za řeč. Teď bude walkout, si myslím. Že teďka budeme mít back to back walkout, tak ne. Tak po tomhle peku budou dva walkouty. Zase? Back to back laka? Nějak to extra jako nemizí, to je dobrý ty vole. Ty lidi to moc už nekupují, ty FIFA pointy nebo ty balíčky. Hej, ale tak dobrý, ne? Třetí laka se za sebe se poseru. Ha-u. Diego Costa. A tak když dokud nám to dává 85, tak asi chill. On mi neříkej, že tam nebude. Ten walkout teďka. No a pojď. Keylor na vás? 87, kdyby tam bylo ještě něco. Jako třeba Parejo nebo Iniesta. Nebo nějaký dva informy. Tak by mě to asi udělal radost, tady ten pack. Ahoj Tome. Nechal jsem jednu hranolku v autě, mám ti poslat poštou. Ne, můžeš si sněst, vole. Nebo si ji můžeš vystavit. 50 kápeky moc nemám rád. Inform. LZ Francie, Sanetien, Hamouma. Na přestupák s tím a Drisky nás tady hostuje pro 24 diváků. Drisky, díky moc za hosta. Díky za 24 nových tváří. Vítejte, jdete právě včas na pack opening a tenhle walkout je pro vás. To jsou rád. N'Golo. 180. Ej, teoreticky bychom mohli mít potom na Headliner Sandra, nebo ty vole se vysrat na Sandra a koupit Mbappého inform? To by šlo. Ten Vidal, co to je? Vidal, kámo, má tady flashback kartu. Jako vypadá dost solidně, hele, za kolik jde udělat? Šino na 80, to je prostě dobrá karta tohle. Máš čtvrkou slabou nohou, trojkový skilly, to je úplně v klidu, střední, škoda, že má střední vyšší. Jdem na další chat, tady máme už, počkej. Otevřem tady ty megabalíček, zásný megabalíček a pak 100 kápeky a 125 kápek. 89 mata, to je trash, myslím. Kuchařku ukážeš a už jsi naučil udělat těstoviny. Hele ty, počkej, kam se to dalo? Vydrž. Mám to vyfocený, nebo to ukážu, co jsem dostal. Já jsem zase dostal prostě 55 kápek. Toto je balíček, který jste dostávali za to přihlášení do foodka. Kolik jste měli celkový přihlášení, tak podle toho jste dostali odměnu. Já jsem zase prostě dostal jak kdyby tu druhou úroveň až. A to prostě, já tomu nevěřím. Já foodko mám zapnutý denodenně. Laho, co ty si dostal za pek? Že Laho, věřím, že ty foodko zapínáš ještě častěji než já.
Ahoj Grimo, Vesčego, ahoj Leonarde, ahoj Tanker, vítejte všichni kluci. Díky, že jste dorazili. Ty jsi zastal 125 kápek, hm? No, tak u tebe to chápu, laho, ty vole. Ale. Umtity? Jako neprodejné, to je myslím neprodejné, takže? O ty sport, to se bude hodit do SBCčka. Ale to by kurva EA Sports už musela dropnout nějakou pořádnou ikonu. Oni dneska zase dali toho Kliverta, ne kámo? Co jako my s tím Klivertem budeme dělat? My potřebujeme R9 na Chulita, Vieru, cokoliv. Jo, to je neobchodovatelný, no. Levá, pravá, vezmeme zleva. Back to back walkout? Nope. Bordíček aspoň, tak 85 tečka. Musím říct, že zla kazet. Pajet, 84. Pajet. 99 interception. Aha. No ale tak to ještě furt neznamená, že bude dobrý. Ještě tam máš pár statů, který jako rozhodují u toho levýho obránce. Ahoj, Voty. Poslední dva če, tak pojďme dát walkouty. Pojďme, jedna ta narozeninová karta, kdyby mě padla, i kdyby to bylo cokoliv prdelního, tak prostě jedna narozeninová karta a budu spoko. Ne. Tak to ještě může sejvnout 125 kp. Kedira, 85, chill. Nevypěnila ta kola náhodou? Ne, ale byla moc teplá, kámo. No, jako teoreticky jsme z toho vytočili, ale dost coin si myslím. Z tohohle pack openingu. Pojď, ještě walkout na konec. Yes! A pojď, dej streamu něco dobrýho. Inform. Číča. Vlastně když ti padne inform, tak to není dobrý. Jakože walkout inform. Tenhle Team of the Week je trash, jediný jako co by tě zvedlo ze židle, tak by byl asi Dimaria možná. A ten ani, ten jako upřímně se přiznám, že nevím kolik stojí. Savage, ahoj, vítej. Fuj, table. Číče. Vámos, lul, tady nejseš u Kastra, vole. Proč se ukázal Chicharito? A když ty vole Inform Walkout má asi větší váhu než klasická karta Walkout. Jesus, Nexarte, ty jsi bůh, kámo. Jako není to zase, tady z těch dostaneme, já nevím, Páďo. Z Iguay na 40. A tak jako dobrý, ty vole, kdyby takhle měl vypadat každý 125 kápek, tak jako se nebudu zlobit, hele. Uvidíme, co ten lepek. Dal bych si walkout. Dal bych si ho. Ne, že ne, nebudu lhát, bohužel. Inform. Inform se nám vrátil. A vrátil se nám... Laszlo Benes. Nebo Benes. Benes, nevím. Dva walkouty, mark my words. Jak si pokročil, jsem zpět. Luxi, už mám 3 hotový SBCčka. SBC God. Děj bordík. 85, krásná, pojď. Br, to nevím, jestli potřebuji. Trenér mi padl. OK. 50 kápek, dívej. Volgal. Ne. Ani 30 se ti nevrátí. Ale no tak, nebuď tak zlý. Tréňa. Že nevystřídatelný hráč. No ok. Může být. A 100 kápek, pojď. Yes! A s Infon, ty vole. Di Maria. Shh.
CHDBC. Olala! Michael, já jsem nevěděl, že on je HU, já jsem si právě myslel, že je něco jinýho. Ale ty volka od Argentina, tam vlastně nemůže být nikdo jiný. Jedinej pořádnej hráč z Team of the Week a ono prostě otevře, je to tak. Je to tak. A hej, a víš čím to je? Že jsem do toho dal ty FIFA pointy o víkendu. Nefoukej vole, vesmi usí. Že tady resev nečekej. A to není všechno, jako ještě tam něco může být? Že to se ti nevrátí ani 30k. Kolik stojí Di Maria? On bude tak za 100, ne? Já tady na tom vydělám. No jo. Laurent Blanc. Zdar. Za kolik jsme to měli? Začínali jsme ze 660k. Máme 180. Plus pár hráčů v klubu a Di Maria. Nic, to si dáme na Instachat. Je to tam. Tady máte ještě můj Instač. Jestli nesledujete.